Krajský fotbalový přebor hraje A tým FC Kuřim. V prvním jarním kole 29. března prohrál těsně 1-0 v Mutěnicích. V následujícím kole doma hostil poslední tým soutěže Jiskru Kyjov a dosáhl vysokého vítězství v poměru 6-1. Branky Kuřimi dali Robert Bílý a Jan Janda po dvou, Boris Stříž a Tomáš Peřina po jedné. Za Kyjov se trefil jednou Dominik Kuchař. Bohužel téměř stejně vysoký počet branek jeden týden skóre Kuřim vylepšil, aby ho v následujícím kole porážkou v Jevišovicích zase ztratil. 12. dubna prohráli v Jevišovicích 5-1. Branky domácích dali Michail Kráčmar 2, Tomáš Šebila, Libor Rožnovský a Michal Benda po jedné. Jedinou branku Kuřimi dal Robert Bílý. 20. dubna se hrálo 20. kolo a FC Kuřim v ně doma porazil vysoko Spartu 4-1, Spartu Brno po poločasu 2-0. V případě pražské by to bylo velmi příjemné. Dvě branky dal Robert Bílý, po jedné dali Jan Janda a Jakub Hanus za Kuřim, Ondřej Přichystal za Spartu. V 21. kole hostil FC Kuřim téměř souseda v tabulce a byl dobrým hostitelem, protože mu odevzdal 3 body za porážku 2-4 po poločase 0-2. Obě branky Kuřimi dal Jan Janda, za hosty se trefili mezi 3 kuřimské tyče Petr Železný, Daniel Černý, Tibor Ostrý a Martin Procházka. Ve 22. kole prohráli v Ráječku vysoko 6-1. 3 branky vítězů dal Martin Sehnal, 2 dal František Kuldan a 1 Jakub Tenora. Jedinou branku Kuřimi dal Jan Janda. V 23. kole remizovali doma s Bzencem 0-0. Toto utkání jste mohli vidět v naší televizi ve střihovém záznamu. Ve 24. kole remizovali 1-1 v Rajhradě. Obranky se rozdělili Artur Jun Ovsepjan za domácí a Robert Bílý za hosty. V 25. kole doma prohráli s Rousínovem 1-4 po poločase 1-2. Jedinou branku kuřimských barev dal Kučera, branky Rousínova dali Hartl, Radil, Libor Kupčík a Josef Lička. V 26. kole vyhráli v Bosonohách 1-3 po poločasu 0-0. Branku domácích dal Jiří Bělohlávek, za vítěze s Kuřimi střílel Jakub Hanus, Robert Bílý a Tomáš Peřina. V 27. kole ve veledůležitém utkání porazil FC Kuřim Vojkovice 4-2 po poločase 0-2. Dvě branky kuřimských dal Jan Janda, po jedné přidali Klímeš a Kučera. Za hosty se trefili Polášek a Březina. V 28. kole, které bylo posledním v sezóně 2013-2014, remizovali 2-2 v Ivančicích. V poločasu byl však pro ně stav velmi příznivý, neboť vedli 0-2. Branky domácích dali Rostislav Štork a Jakub Kunc, za Kuřim dávali branky Kučera a Losenický. V 29. kole, které však v průběhu soutěže předehrávali, porazil FC Kuřim Novosedlí 2-0 brankami Jana Jandy a Roberta Bílého. Konečně ve 30. kole, které také předehrávali, měli již bod za remízu 0-0 s Moravským Krumlovem. Soutěž krajského přeboru vyhrál suverén soutěže Mutěnice s 67 body, druhá skončila Sparta Brno s 56 body, třetí byl Moravský Krumlov s 52 body. FC Kuřim mezi 16 týmy skončil na nesestupovém 13. místě se 37 body, takže podzimní předpověď několika škarohlídům, kteří předpovídali po radikálním zásahu a změně koncepce ve vedení sportovního klubu FC Kuřim A, sestup do první třídy nedostala naplnění a družstvo se udrželo. Vedení klubu předpokládá, že bude v tomto směru trvalá spolupráce s vlastními odchovanci i nadále pokračovat. Na závěr sezóny jsme hovořili s trenérem Ivošem Peřinou, který nám sezónu shrnul do několika vět. Sezónu a tým začal za pochodu a v prvních mistrovských utkáních hledali optimálně sestavu. Někteří hráči navíc potřebovali další dobu na přizpůsobení se náročnějším herním podmínkám. To byla daň kuřimských,
rozhodnutí hrát především s vlastními odchovanci. Na podzim kuřimští z 16 odehraných utkání získali 18 bodů. Po zimní přípravě došlo vinou zranění k oslabení kádru, ale dobře zafungovala spolupráce s B týmem. V závěru soutěže se stabilizovala sestava a tým se i herně zlepšoval. Dlouhodobým cílem je hrát kombinační fotbal s maximálním nasazením v osobních soubojích, s agresivitou a patřičným herním sebevědomím, aby to lahodilo očím kuřimských příznivců, kteří se chodí ještě na kuřimský fotbal dívat a pozbuzovat, především pro vlastní zábavu. Pokud takto bude tým fungovat jak v trénincích, tak v mistrovských utkáních, výkonnost týmu se může zlepšovat. Na závěr poděkoval Ivo Špeřina všem hráčům, realizačnímu týmu a funkcionářům, kteří každý svým dílem přispěli ke zdárnému průběhu sezóny. Při velkém nedostatku sponzorů lze bez okolku říci, že hlavně podporou města má kuřimský fotbal i do jisté míry kvalitní fotbalové zázemí. V přípravě na novou sezonu již se hrály 3 utkání. První se hrálo ve čtvrtek 24. července a domácí Kuřim nastoupil proti Boskovicím. Prohráli ho 1-3, po poločasně 1-0. Jedinou branku Kuřimi dal Michal Šenkýř. Ve druhém přípravném utkání porazili doma FC Soběšice 6-1. Góly vsítili David Kovařík 2x, Tomáš Hájek, Michal Trtílek, David Hudec a Tomáš Skoumal. Hostující tým hrál sympatický fotbal a po poločase prohrával pouze 2-1. Ke konci zápasu však hostům ubyly síly a kuřimští fotbalisté toho využili. Nový ročník 2014 až 2015 začnou kuřimští v sobotu 9. srpna doma s týmem IE Znojmo. Takže jak proběhla letní příprava, protože dnešní utkání bylo asi posledním přípravným Ačka. Dnešní utkání byla generálka na mistrovský zápas, který hrajeme v sobotu. Co se toho výsledku týče, není pro nás moc lichotivej, ale to není tak důležitý. Podstatný je, že jsme tam dokázali nadělat spoustu individuálních chyb, které nám teda dopomohly tady k této prohře. A máme týden na to, aby jsme to odstranili, takže to není nic pozbudivého. Ale jak vlastně, jak jste spokojen s tou přípravou celkově? Příprava probíhala klasicky, jak v letním období, kdy si hráči berou ještě dovolený. Takže se scházíme sice v hojném počtu, ale pokaždý v jiném obsazení. Takže v tomto duchu probíhá příprava. No a ty výsledky se potom projeví i tady v takovýchto zápasech. A jaký máte ambice? Ambice máme tak, jak minulý rok. Chceme hrát fotbal s vlastními odchovancama, chceme hrát takovej fotbal, na který si budou chodit lidi v Kuřimě dívat. Chceme, aby jsme se u toho bavili, jak my, co se týče trenéru, realizačního týmu, ale především hráči, aby se u toho fotbalu pobavili. Podařilo se vám sehnat k Bčku trenéra nebo někoho? Situace je vážná, nikoli však zoufalá, takže pracujeme na tom intenzivně, aby jsme někoho k tomu B mužstvu dostali, protože s tím potenciálem hráčským, jaký máme, tak by to byla obrovská škoda, pokud by to Bčko nemohlo fungovat. Takže vidíte to pozitivně? Ale vidíte,
Na rybabole, ale tam to bylo.